tím tak mluví. A tak mám asi... Nerady to, jako to je... Jindra Kasel. Tak mě přibířil pod nohy. Zjistil mu kolka. Ty vole, já jsem zvůl. Což jste ty harcovníci. Tak on je dobrý, že jo? Já jsem mu volal, co se dělo. Proč máš to 3%? Měl nějak, že jednu situaci tam potom jako totálně skurbil, kterou měl jako za málo.